Dobrý den, vítejte v městě Benešov. Velmi zřídka, kdy používám slovo výjimečný a jedinečný, ale pro tuto nabídku tyto slova zkrátka použít musím. Jmenuji se Martin Bedřich a rád bych vám dnes představil zcela výjimečnou nabídku, určenou především pro developery, investory a stavební společnosti. Jedná se o soubor stavebních pozemků, tvořících jeden celek a celkové výměře 7570 m čtverečních. Územním plánem jsou tyto pozemky určené k výstavbě solitérních vil, dvojdomů, řadových domů a případně dalších staveb občanské vybavenosti. Celé území je bývalým zahradnictvím a jedinečné je tak už nejen svým charakterem zelené oázy uprostřed města, ale také a to především možnostmi, které nabízí. Zaujala vás tato nabídka? Tak mě neváhejte kontaktovat. A já vás rád provedu touto lokalitou. Mějte pěkný den.